Lanovka už zase jezdí a jezdí na ní návštěvníci. Zoo se zvolna plní, jsme znovu otevření. Víte, všichni si mysleli, jak to je úžasné mít zoo pro sebe. Ale tenhle dobrý pocit, že ji máte pro sebe, to vám vydrží chvíli. Bez těch návštěvníků to je nejsmutnější místo na světě. A to říkám nejenom já, ale i naši chovatelé. Samozřejmě ta doba, kdy bylo zavřeno, pro nás byla nesmírně obtížná, hlavně pro chovatele. A znamená pro nás také to, že jsme v ohromné finanční ztrátě. V tuhle chvíli to je, řekněme, 40 milionů korun. Často jste se nás ptali, jak nám pomoci. My jsme nevypsali nějakou speciální sbírku, protože postižených je mnoho. Ale odkazovali jsme na to, co může každý udělat a co je jednoduché a nejde o velké částky. To znamená buď adoptovat zvířata, nebo je sponzorovat, koupit si vstupenku na lepší časy, koupit si naše suvenýry. Ještě nikdy se v téměř 90-leté historii Zoo Praha nestalo, že bychom museli být na 45 dnů uzavřeni. Proto jsme vymysleli vstupenku na lepší časy. Doufáme, že přijdou lepší časy, stejně jako řada z vás. Řada z vás jistě zažila to, že třeba podnikáte a nemohli jste dlouhé týdny prostě pracovat, byli jste bez příjmu. To samé se stalo nám, ovšem život uvnitř zahrady běžel dál, takže režijní náklady jsou neúprostné a proto jsme vymysleli vstupenku na lepší časy, kterou nám můžete pomoci i hned a vstupenku využít později, i bez roušky, protože vstupenka platí až do konce roku 2021. My jsme se rozhodli samozřejmě podpořit Zoo Praha s zakoupením podpůrných vstupenek. Já osobně, tak naše firma podporujeme zoo, takže teď po koroně jsme uvítali tuhle možnost. Samozřejmě můžete přijít i hned, můžete koupit vstupenku vašim známým, vašim kamarádům, příbuzným, protože sledujeme nejštědřejší držitele vstupenky na lepší časy, které budeme zveřejňovat a 10 z nich, 10 nejštědřejších, bude mít možnost podívat se do pražské zoo přímo s ředitelem Zoo Praha Miroslavem Bobkem. My to neděláme samozřejmě kvůli soutěžení, děláme to opravdu, aby to pomohlo. Pokud bude možnost samozřejmě nám nabídnutá přihazovat dále, tak to pokládám za automatické. Ta zoo je naprosto úžasná jako celek a opravdu bylo by dobré, kdyby každý podpořil takovouhle úžasnou věc. Takže vstupenka na lepší časy je podpůrný, zcela mimořádný projekt a je to mimořádná vstupenka v mimořádné době pro fanouška Zoo Praha. Právě ta mláďata já beru jako takové vlajkonoše téhle podpory. V zoo se jich narodilo během karantény nesmírně mnoho, ale my jsme jich vybrali 15 a na ty upozorňujeme. A pokud nám chcete pomoci, tak buď tedy adoptujte je, sponzorujte, nebo si kupte vstupenku na lepší časy. Tak a teď se půjdeme podívat do zoo, ne? Tapír čabrakový, mors, nová hvězda Zoo Praha. Fantastické mládě, fantasticky vybarvené. To je jak morzeovka. Čárka, čárka, tečka, čárka, čárka, tečka, čárka. Kdo by se ho nechtěl adoptovat, morse? Sluně už je dneska zase venku. Je to první 100% pražská samička. Samička, která zůstane tady v Zoo Praha a bude pokračovatelkou toho chovu. Takže když se díváme na to mrně, díváme se na 50-60 let dopředu tady v zoo. Je to jednička roku. Prošlo médií celého světa. 15 mláďat, která nabízíme k adopci, ke sponzoringu. A pochopitelně tahle sloní samička vede. Mládě supa kapucína, nejmenšího afrického supa, a je to první mládě tohoto druhu v Zoo Praha. Jedno z 15 našich top mláďat. Takhle hnědě zbarvený ptáče, takhle vzácný, to jako tam být muselo. Taky jeden z adeptů na sponsoring, adopci a podobně.